Poslední prázdninový víkend se hlinecký Betlém každým rokem jen hemží tanečníky a tanečnicemi v lidových krojích. Už od roku 1996 se tu konají Adámkovy folklorní slavnosti, oslava lidových tradic, které zůstávají zachovány nejen u nás na Hlinecku. Festival je rozdělený do třech dnů, v nichž pozvané folklorní soubory prezentují nesoutěžní formou folklor svého kraje nebo země. V pátek 26. srpna byl v zahradách domova seniorů Drachtínka slavnostně zahájen 21. ročník festivalu plného lidových tradic, hudby a tance, který pravidelně každým rokem navštěvují jak místní lidé, tak i návštěvníci ze širokého okolí. V sobotu i v neděli se vystoupení přinesla do hlavního centra dění památkové rezervace Betlém, která dodává osobité kouzlo každoroční přehlídce folklorních souborů, a snad právě proto se Adámkovy folklorní slavnosti se svým půvabným prostředím i uměleckou úrovní řadí k nejhezčím festivalům u nás. Slavnosti jsou pojmenované po hlineckém rodákovi, národopisném badateli a sběrateli Karlu Václavu Adámkovi, který se velkou měrou zasloužil o zachování lidových tradic na Hlinecku. V sobotu čekali návštěvníky vystoupení dětských souborů, kdy se na pódiu na betlémské návsi představili soubory jako Hlinecký Vysočánek, Hrudimská kuřátka nebo Dřeváček z Jihlavy. Dětské soubory vystřídali hudebníci s pásmem nazvaným Zahrajeme si na návsi. Na obou březích Hrudimky si děti vyzkoušely nejrůznější hry. Na jedné straně řeky to byly hry z minulých století jako točení káči, honění obruče nebo střelba z praku, a druhý břeh patřil hrám současným. V neděli odpoledne na Betlémě vystoupily dospělé folklorní soubory, mezi nimiž nechyběl domácí Vysočan a překvapením byl i stejnojmenný soubor z Jihlavy. Adámkovy folklorní slavnosti každoročně doprovází i tradiční lidový jarmark, na kterém si i letos mohli návštěvníci zakoupit výrobky a produkty pocházející především od výrobců z Hlinecka. Hlavním organizátorem Adámkových folklorních slavností je město Hlinsko a záštitu nad jejich 21. ročníkem převzal radní Pardubického kraje Pavel Šotola. Slavnosti měly i přes horké letní počasí obrovskou návštěvnost, stále více lidí přitahuje moudrost i odkaz našich předků a právě na Adámkových folklorních slavnostech je každoročně vyhledávají a nacházejí.